Samozřejmě, protože to by pak už neviděl nikdo do karet těm skorumpovaným politikům. Proto přidám jen pár slov za sebe. Já jsem naposled byl na náměstí a na tribunách před bezmála 30 lety. Tenkrát nám nikdo nezaručil, nemohl, protože ta komunistická moc měla všechno, včetně tanků, nezaručil, jak to dopadne a že to vyhrajeme. Jak víte, vyhráli jsme to. Minulou sobotu před dvěma dny jsem měl tu čest zastupovat Senát na pietním aktu na památníku obětí komunistického režimu. Vyslovil jsem tam tuto myšlenku, já ji zopakuji. Kdyby naši předkové, kteří zde leží, poté, co byli zabiti anebo utrápeni v kriminálech, věděli, že dnes zemi řídí agent Bureš s podporou agenta Falmera. Co by nám na to asi řekli? Co myslíte? Ostuda! Před lety, když nastupovala do politiky akce nespokojených občanů, slibovali, ano, bude líp. Ale já myslím, že my na to řekneme ne. Líp bude bez ano. Bez ano to půjde, ale bez vás ne. Příští týden v úterý. Naschledanou. Něco důležitého. Poznávací znamení, poznávací heslo. Vadí. Nám to vadí. Díky, že jste se přišli postavit i dnes za nezávislost justice. Stačí jen vymyslet si nepřítele, věřím.